Ano, to zcela postačí. Tady nemáš co dělat, Milovas. Vojáci se pletou do cechovních záležitostí i do věcí městské rady. Nechápu, jak může pár banditů a nelidí takhle paralyzovat celé město. Pamatuj, na co zíráš, Vandráku. To jsi nikdy neviděl šlechtičnu? Co sem pouštějí chátru, ztratila tahle čtvrť kouzlu. S takovými pobudy se nebude bavit. Ty jsi začala. Co jsem to měla udělat? Všechno je tu zabarikádované. Modlím se, abych od těch nelidí ze staré vizily něco nechytla. Výborně. Tak ráda bych se přestěhovala do chrámové čtvrti. Neotravuj. Miluju tu. Prostě poslouchej. Moje nohy přímo tancují. Měla bych teď být. Proč dal druid facku městskému strážci? Byla to přirozená reakce. Jak se králova sestra liší od sestry řádové? Řád své sestry neodpaňuje. Pro čest a slávu! S takovými pobudy se nebudu bavit. Zavolám strážce. Cizáky se nebaví. Jak se ty potvory dostaly do města? Nechceme tu žádné problémy. Cože? Na co jsou ty barikády? Jestli mě na té barikádě ještě jednou zastaví, tak za sebe neručím. Když mi věčný oheň ozařuje cestu, máme v sobě sílu, která uzdraví. Co to má? Dáme své životy za řád. Siegfried o tobě mluvil. Siegfried o tobě mluvil. Máme v sobě sílu, která Siegfried o tobě mluvil. Vítej, zaklínači. V podhradí ti bylo těsno. Dostal jsem rozkaz vrátit se do Vizimy. Brzy se vrátí král Foltest. Mezitím odměňuju ty, kdo bojují proti narušování veřejného pořádku. Narušování pořádku? No, vyplácím odměny za nestvůry. Máš něco? Za co všechno platíš? V bažině se objevil obrovský vlk a místní tvrdí, že jim vyverny kradou děti. Vyverny lidi neloví, pokud je někdo nevyprovokuje. No jo, vesničané dělají akorát problémy. Nejspíš se snažili vyverny nějak vyhnat. Řekni mi víc. Tak se ptej. Kde ses naučil znát nestvůry? Máme v rodině jedno takové dědictví. Knihu popisující všechny potvory. A víš, co se tam píše? Co? Každá nestvůra stělesňuje nějaký lidský hřích. Požíračky, obžerství, upíři, opilství. A co stělesňuje obří stonožka? Sbohem. Ty barikády. Elerad se rozhodl změnit starou Vizimu ve špitál. S cizáky se neba. V noci se tu můžeš potulovat, jenom když proč máš ten správný vej. A je to na tvou vlastní domově. Na tvém ulici se čím dál víc hraží krysami a v ústranních uličkách to smrdí oslizu. Měl jsem z města odejít jako Foltestův dvořák.
jestli mě na té barikádě ještě jednou zastaví, tak za sebe neručím. Stav nouze znamená, že si dáváme zvlášť pozor na takové chvílkoty. Dle královského výnosu je v celé této oblasti vyhlášen stav nouze. Chceš trochu podpořit umění, pane? Finančně. Jistěže. Dobré umění se podporuje samo. S Bohem. Plán v plánech cizích plán. Co to je? Jsou pěkně vydřiduské ceny. Já si ceny nevymýšlím jen tak z bez. To nemůže být tak drahé. Ale udělej tu pořádek, zaklínači. Jedmák, schovejte ženské. Protože nebyla ode mě. Nechceš trochu podpořit umění, pane? Finančně. Jistěže. Když mi prozradíš své jméno, složím také rým o tvých hrdinských činech. Jsem Erazim Xenofont Jedlý. To je ale štěstí, dokonce se to rýmuje se Štědrý. Jasný to hrdiný rektok nám teď kráčí, to Erazim Štědrý nám zavítat kráčil. Je to příliš velký kruh. Jaký to hrdiný rektok nám teď kráčí, to Erazim Štědrý nám zavítat kráčil. To za tím asi stojí. Jestli si beraninu dopálíš, zmizíš jako Berengar. No, dobrý, vědmáři, schovejte ženské. Jevin. To je směšné. Od té doby, co na Vizimu dohlíží řád planoucí růže, nesmí se tu jevin ani ukázat. To bylo trapné. Zabedněnče. S tebou se nebudu bavit. Nemáš co dělat, Bělovas. Každý chlapec i sličná dívčina ví, že v boji není nad elfa jevina. Každý chlapec i sličná dívčina ví, že v boji není nad elfa jevina. Tady nemáš co dělat, Bělovas. Můžu ti zaspívat? Nechceš trochu fina? Jistě. Siegfried. Ty, že jsi ten slavný rytíř? To není možné. Převlékl jsem se za obyčejného tuláka. Musím zabít 12 nestvůr a položit je k nohám dámě, které patří mé srdce. Úžasné. Ctný Siegfried přísahal svatě a slavně, že
dobrý čin vykoná kvůli své dámě. Ctný si klid přísahal svatě a slavně, že pravý čin vykoná kvůli své dámě. Jak se to dlouho tak by zachoval? Co je to za smrad? Neotravuj.